Stejně jako u dospělých, i u nezletilých pacientů je nutné získat k péči informovaný souhlas. Zákon počítá jednak se zapojením dítěte do rozhodování o zdravotní péči, ale primárně tuto kompetenci svěřuje zákonným zástupcům. Stejně jako můžou zákonní zástupci udělit za dítě informovaný souhlas, mohou také rozhodnout o odmítnutí péče a dát tzv. Negativní revers. Zatímco dospělí pacienti mají právo na špatné rozhodnutí, a to až v takové míře, že mohou odmítnout zdravotní péči i v případě, že toto odmítnutí povede k poškození jejich zdraví nebo dokonce ztrátě života. Nezletilé pacienty ale zákon chrání. Rodiče nemohou rozhodnout o odmítnutí péče v případě, že se jedná o neodkladnou péči nezbytnou k záchraně života dítěte nebo zamezení vážného poškození zdraví. Stejně tak v případě akutní péče mohou zdravotníci jednat, pokud není možné získat informovaný souhlas od rodičů dostatečně včas. Celou situaci získávání informovaných souhlasů od zákonných zástupců usnadňuje, pokud jsou přítomni u poskytování zdravotní péče nezletilému dítěti, a to včetně hospitalizace.